Pan Hacker Style. Mám vajíčka. No tak dneska, vítám vás u dalšího videa. Dneska budeme dělat nějaký kinder, něco s kinder vajíčkem. Jej. Good. Stál celých 23 korun. No a tak, David k tomu ještě něco řekne, že mě bude natáčet. Tamhle ten, jestli ho ještě neznáte. A vlastně, no tak my jdeme na to, tak střih. Takže s tímhle kinder vajíčkem teďka budeme něco dělat. Je bílý, červený a má druhový nápis Surprise. A to je červený a zbytek nápisu Inder je červený. Ty má nějakou plus milk minus coca, což nevím co je. To je něco, že to nesmí mít asi děti do 3 let. To je nějaký recyklování, divný kód, že to váží 20 gramů. A... Davide, co to mileš, my to máme dělat to challenge. A ne, tady nějakou... Já to přečtu. Pozor, Ne. To je herečka. Ne, tak pojď si na to. Víš co, radši to otevři. Otevření vajíčka. To je dobré. Otevřít. Vem si jednu, já druhou. A teď je to nejdůležitější. Bohužel, ještě musíme dojíst. A co je? To jsem závislý, no. Co to je? To má být trošku jinak. To si bereš domů ty, ale. Co to je za cikánskou ovečku? No, kurva. Hej, už to je. To je super. Můžu dát. A stopneme to. A potom bude... půl hodinách skládání bez plánku. Jsme dobrý. Ne, počkej. Jsem složil takovouhle divnou ovečku s větrníkem. Ale má vrtulový pan. Koukněte. Já potom to budu říkat příliš. Co je nádhera. A teď se koukněte na mě. Tak tady to je o ovečce. Takže byla jednou ovečka, která na pouti našla mlýnek. Je to tady tam. A ta do něj tak zafoukala. Až nebudu říkat co. Odletěla. No a jinak ještě jednou. Tečíte. Tak David jde pro to a jinak jsou tam ještě tady ty hustý hračky. Já bych chtěl tamhle toho Kinder Buena. No tak Ženio, teď to stopni. Či se teď. No tak a tady to byl náš tutoriál s ovečkou. A jinak David tady dělal takovou hlavní roli celkem. Já jsem dělal ze sebe taky debil. Ale no Ženio, tady to je náš kameraman. Teď. Čau. A jestli slyšíte tu hudbu, tak to jsou holky, ale Ženia je nenatáčí, protože nechtějí být na YouTube. No a my se budeme těšit do dalšího videa a pište komentáře. No tak a čau. Čau, Ves! Vypl jsem to? Ne, já jsem dal.